Dorazil jsem do cíle cesty po hodině 45 minutách z Ostravy, takže super čas. A chystám se na výlet, kde jsem ještě nebyl, nebo nahoru, kde jsem ještě nebyl. Tak uvidíme, jaké to bude, ale těším se na to. Vybavení máme, docela chladno, minus 7-8 stupňů, ale myslím si, že až vylezu na sluníčko, tak bude krásně teploučko, kochačky, výhledy, otužovačka a tak dále, ale nejprve se musím trošičku zahřát. Takže dneska ještě testuju nové běžecké botky do sněhu s Gore-Texem a s takovýma většíma hrotama, nebo špuntama, podrážkou, aby to lépe drželo. Tak uvidíme, jak se osvědčí po dlouhé době zase Salomony, tak jsem zvědavý. Už nastal ten čas zhodit vrstvu, protože už jsem se přehrýval a začíná svítit sluníčko, takže není důvod být nalečený. Luxus. Bávenka jde krásně vidět. Úžasné. Mám trošku stuhlý úsměv, ale zmrzlý. Ale je to krása. Obléci tričko, protože bez těch hůlek se ty ruce neprokrvují a byl to docela problém něco udělat s prstama, s rukama, takže proto jsem si ho oblíkl a teď je čas na tričové chlebíky a můj
speciální jak bych to řekl, komplexní čaj. Komplexní čaj zahrnuje nějaký energy, jerbu, med a hodně medu, minimálně 30 gramů, půl citrónu a sůl. Takže komplexní nápoj v malinké běžecké termosce. Tak tam jsem byl, takový krásný hřebínek, Pilsko, a tady šup a za chvilku budu zbíhat dolů k autu. Poslední stoupání dnešní túry odběhneš celé, takže běžím, ať se děje, co se děje. A tepovka už na 165, takže pěkně, pěkně. Hotovo, vyřízeno, krásný 25-kilometrový okruh tady na Pilské. Stálo to za to, byl jsem tady poprvé a bylo to opravdu krásné.